Milí studenti, v tuto chvíli se budeme věnovat výkladu stejnosměrného stroje se sériovým buzením. Stejnosměrný stroj se sériovým buzením má vlastně kotvu naprosto stejnou jako stroj s cizím buzením. Pouze konstrukční změna spočívá v tom, že budící vynutí už není oddělené, ale je s touto kotvou zapojené v sérii. Z toho asi vyplývá, že to budící vynutí bude provedené silným vodičem s relativně malým počtem závitů. Tak, samozřejmě toto budící vynutí je zdrojem magnetického indukčního toku. Ten tedy působí na kotvu, zde máme ten tok Fi. No a když jsem už říkal, že kotva je stejná jako u stroje cize buzeného, tak je naprosto jasné, že musí být stejné i rovnice pro tu kotvu. To znamená napěťová a momentová. Tak, zde bych asi měl dodat, že jde o kotevní proud A, takže U se rovná K Fi omega plus součin kotevního odporu a kotevního proudu a moment je roven K Fi krát kotevní proud. No, proud IA jsme tady vyznačili, uvědomte si, že jsme v našem režimu motoru, to znamená, pokud mám takto orientovaný proud IA, tak jde vlastně o motorický chod. Rovnice tedy platí stejně jako u cize buzeného stroje, ale mám zde ještě něco navíc. A to něco navíc, co mi přibyde k těmto už známým rovnicím, je vlastně souvislost magnetického toku a kotevního proudu. Všimněte si, že magnetický tok je vyvolávaný kotevním proudem, to znamená, už není nezávislý a je tedy obecně nějakou funkcí kotevního proudu IA. To je, milí studenti, velmi důležité si uvědomit a tento zelený fakt podstatně mění chování stroje. To znamená, stroj se bude chovat podstatně jinak než stroj cize buzený. Podstatně mění chování stroje oproti stroji cize buzenému. Asi se zeptáme, jak tato závislost vypadá. Tak, určitě už něco znáte z předmětu elektrické stroje a víte vlastně, že to budící vynutí představuje obvod na feromagnetiku, buzený tedy nějakou cívkou, buzený elektromagnetem a přerušený vzduchovou mezerou. My tady žádný podrobný rozbor dělat nebudeme, ale asi tušíte, že magnetický tok a proud ve feromagnetiku jsou spolu svázaný hysterezní smyčkou a v případě magneticky měkkého feromagnetika se můžeme bavit o hysterezní křivce. Takže závislost magnetického indukčního toku na kotevním proudu bude velmi přibližně kopírovat nám známou tedy hysterezní křivku pro magneticky měkké materiály, která vypadá přibližně takto. Říkám přibližně, protože hysterezní křivka, jak ji znáte, tak vychází tady z nuly. Tento fakt budeme muset po čase ještě malinko korigovat. Tento fakt by nám například nevysvětloval samonabuzení toho stroje, takže si sem napišme takhle malinký červený vykřičník, že tuto závislost později upravíme. To později upravíme, ale teď pro prvotní výklad se s ní spokojíme a podívejme se, jak se nám vlastně změní chování toho stroje. Tak, závislost magnetického toku na kotevním proudu už jsme tedy popsali touto modrou funkcí, ale všimněte si, že jde o funkci, tedy, kterou nemůžeme popsat nějak korektně matematicky. Takže ve většině případů děláme náhradu a do
chvíle, než se stroj přesytí, tak vlastně nahrazujeme tu skutečnou modrou charakteristiku jakousi idealizovanou přímkovou zelenou charakteristikou. Čili modrá charakteristika alespoň přibližně odpovídá skutečnosti a zelená charakteristika je jakási nepřesná náhrada přímkou. Tak. My se této náhrady zatím držme. Je sice nepřesná, ale umíme ji velmi jednoduše vyjádřit. Takže přímka zde je vlastně přímá úměra, takže magnetický tok je přímo úměrný proudu, takže magnetický tok se rovná nějaké konstantě krát kotevnímu proudu, ale protože já konstantu K už zde používám ve významu strojové konstanty, no tak aby se mi to nepletlo, tak budu dále značit K s čárkou. Takže toto je vlastně jakási velmi zjednodušená rovnice, která nám přibyla k těm dvěma rovnicím, které známe z minula. Takže nyní jsme tuto funkci už skutečně jakoby našli. Přišli jsme na to, že to je přímá úměra fi se rovná k s čárkou krát i a. Zde tedy podotýkám, že jde o silně zjednodušený výklad, ale pro pochopení činnosti toho sériového stroje většinou stačí. No, pokusme se teď odvodit mechanickou charakteristiku sériového stroje. Takže my už víme, co to je mechanická charakteristika. To je vlastně závislost úhlové rychlosti na zatěžovacím momentu. A co máme k dispozici? Máme už ne dvě rovnice, ale tři. Takže si ještě jednou napišme. U se rovná k fi omega plus Ra krát i. Moment se rovná k fi i a. A další je ta zelená, ta velmi zjednodušená. Fi se rovná k s čárkou krát i a. No, tak asi začneme tím, že dosadíme tedy do té rovnice momentové, čili když za magnetický tok sem dosadím k s čárkou krát i a, tak mi vyjde, že moment toho stroje se rovná součinu strojové konstanty, konstanty magnetizační k s čárkou, krát i a, ale pozor, zde ještě jednou musím násobit i a, takže pokud já si tuto momentovou rovnici upravím, tak vidím, že součin dvou konstant je opět konstanta, označme ji třeba jako konstantu c a zde máme i a kvadrát. Takže moment sériového stroje je velmi přibližně roven součinu konstanty C a kvadrátu kotevního proudu. Tento fakt bude velmi důležitý za chvíli. Tak, podobnou úpravu uděláme i zde, čili odsud plyne, že napětí se rovná K kráte K s čárkou i A kráte omega plus Ra krát Ia. A opět upravím, k krát k s čárkou je nová konstanta c, takže zde bude c Ia krát omega plus Ra Ia. Tak. A navíc bychom ten proud Ia mohli ještě vytknout. Takže zde by bylo tedy Ia krát C omega. Plus Ra. Tak,
ale tím posledním zápisem se netrapme, zůstaňme zde u toho. Tak. Z těchto rovnic už budeme odvozovat vlastně charakteristiku mechanickou, to znamená, naším úkolem bude vyjádřit právě tuto úhlovou rychlost omega. Tak, asi vidíte, že to nebude zase nic těžkého, je to obyčejná matematika, čili z té první rovnice mi vyplývá, že tedy omega se rovná u minus RA krát IA a dělíme to C krát IA. Takže teď máme závislost úhlové rychlosti na proudu, ale my chceme pracovat ne s proudem, ale momentem, takže odsud si můžeme vyjádřit kotevní proud IA jako odmocnina z momentu děleného tou konstantou C a takto vyjádřený proud pak dosadíme sem do této rovnice. Takže přicházíme na to, že úhlová rychlost toho stroje by bylo U méně RA krát odmocnina MQC lomeno C krát odmocnina MQC. No, milí studenti, asi vidíte, že ten zlomek se dá rozdělit na dvě části. První část bude tedy U lomeno C krát odmocnina MQC a ve druhé části se nám tyto odmocniny vykrátí. Takže já si zde ten mezivýsledek nechám, nebo to si ho nechám a přepíšu ho ještě sem do finální podoby po úpravě. Takže omega se rovná U lomeno odmocnina M krát C. Tady si všimněte, že jsem pouze upravil ten jmenovatel, minus RAQC. Tak. A toto je rovnice mechanické charakteristiky stroje se sériovým buzením. Určitě se zeptáte, jak ta rovnice vypadá graficky, takže k této rovnici se pokusme nakreslit ještě graf. Zde budeme mít tedy úhlovou rychlost, zde budeme mít moment a všimněte si, že jde o takzvanou politropu. To znamená, je to závislost typu y rovná se 1 lomeno odmocnina z x, není to tedy hyperbola, hyperbole se pouze podobá. Tak, a navíc ta politropa je posunutá o tento člen RAQC směrem dolů. To tedy znamená, že když moment půjde do nekonečna, první člen bude nulový a ta naše křivka se musí blížit asymptoticky této hodnotě minus RAQC. Naopak při nulovém momentu ten první člen jde do nekonečna. Takže výsledná křivka vypadá asi následovně. Při nulovém momentu vyšla do nekonečna a je velmi podobná posunuté hyperbole. Takže toto je vlastně mechanická charakteristika sériového stroje. Takže, milí studenti, uvědomte si fakt, který u předchozích strojů nebyl. Zde vlastně jsou nekonečné otáčky rotoru nebo nekonečná úhlová rychlost rotoru při nulovém momentu. To je velmi důležité, takže pokud moment jde k nule, tak úhlová rychlost jde k nekonečnu. To samozřejmě technicky nastat nemůže, ale odlehčený sériový stroj by se roztočil na nebezpečně vysoké otáčky. Takže odsud nám vyplývá první fakt, každý sériový stroj musí pracovat alespoň s určitou minimální zátěží mechanickou, nemůže běžet úplně na prázdno, protože v opačném případě by vlastně jeho úhlová rychlost rotoru mohla dosáhnout nebezpečných hodnot. Tak, zde máme tedy
rovnici a graf mechanické charakteristiky. Tak, tuto rovnici si alespoň opište do sešitu a bylo by dobré, abyste se graf té charakteristiky pokusili zapamatovat. V tuto chvíli vám děkuji za pozornost.